Dobré, Taky. pojďte sem. Pojďme se postavit, ne? Kámo, ty máš tu korunku, to je mega dobrý. Já budu Pojďme se takhle postav- zády. Dobré, postavte se takto vedle mě. Já jsem buglej. Čau, dneska vás vítáme pri ďalšom videu, dneska sme tu so Sirom a Panáčikom. Čau. Jo, čau. No a ideme si zahrať Flipping is Hard. Samozrejme, títo dva nevedia, čo to je. Tak, Sir, Lego animace, to nečudujte sa. Tak ten Ja vie, už čo som to to je, hrali sme to, ale Panáček to nevie. Já jsem to nikdy nehrál, takže... Takže to bude sranda. Tak dobre, poďme a ideme. OK, jdeme. No, Kámo, to je strašně Znáte- divný. no není to divné, mňa to baví. Tu sa môžete premalovať. Počkej, já jsem to zaseklej. To nehovor, že ani hen to nezvládáš. Jo, už jdu. Kámo, budu fialovej. Dobre, Já budu... Ne, Modrej. budu oranžovej, to je moje barva. Ještě to je těžký. aha. Aha, Počkej. na prvý pokus. Jdeme. Je to tam. Počkejte na mě, počkat. Tu vám pustím môj magnetický neviem čo. A Ja poďte tam do budem. toho iba, ja vás tu vyťahnem tým. Já nemůžu vylízt tady Já už- nahoru. Tak. No Pipíček Tak, CZ, ja už- teda Panáček, poď sem. Ten magnet ťa vyťahne hore, poď. OK, už jdu. Dobrý den. Nice. Kámo. Levým Pustý, tlačítkem máme se narovnáváš. Tak, Fakt jo. Levým. třeba- No choďte Levej. sa vy dva spolu vykúpať, ja sa za tým odpálim. Čau! Kaplu! Kámo, se odpálí. Kámo. To je jak se odpálil. Jo, počkat, takhle do toho musíš vlízt a bum. třeba stranu. Letím. Letí, Kámo, já jsem se letí, rozbil. letí. No gratulujem, fakt, Einstein. Každej. Chalani, vy ste spomalení. Jsme pomalejší. A ja som to hral toľko istokrát, kámo, koľko ty. Ty A si však jsi to proste, dohrál dávno. ja som to dohral iba raz. High jump, kámo. No tak to tím může dělat problémy. Kámo, já se tady zasek. Tu sa dá premalovať na bielo. Vy budete vybielení. Jo, kámo, my nie sme Nokia, my sme Flippia. Lol. Jdu za Já jsem vám. nebyl. Jak jsi to udělal? Čo? Já tak. Kámo, No nie, toto si nepá. A čo je tam? Pejď se tady. už jdu za váma. Nevážne, čo je toto? Bol si tam už? To je těžký docela. To je pro coinu, no. Jako nechcem ti nič hovoriť, ale... Pane bože, co je tohle, to je těžký, kam. Nie, ja ťa tam potom vytvihnem. No je poďte. to docela. Kámo, díky krylo. A mě ne? A Ne všichni odpálil najednou. se. Jo. První. Vy ste chcípáci. Tak čekáte na mňa, nie? Nemůžu. Jo, mě to úplně... zvali jsme. Kámo, kam ti Hej. to odhodilo? Hej, když půjdeš sem, když se do toho narovnáš, tak ono ti to napíše... Kde seš? Zkus do toho vejít. Koukej, ten přesně dělá na telefon. A jo. O. Kámo, Počkaj, čo sa stane? dokonalá díra. Ono ti to napíše dolů něco. Kámo, tak já jsem. Jo, jsi tam? This hole, Oh. Flip is hole. This is my hole. This is hole, my hole. It was made for me. Ne, asi. Máme tu magnet. A mikrovlnku, počkejte, já se jdu ohřát. Nie, to není múdrý nápad. Najprv si vyber Pojďme ho ohřát. Já tě ohřeju. Jo, ohřej mě. Já chci být pečinka. No neviem, či úplne z toho bude pečenka. No. Tak co se stane? Co to dělá? Au! Se rozbil. Oh my god! Jo. A yes, jsme tu. Ty kokos, we'll use the power of friendship. Já se spadnu. Tak, Ty si. No poď, tu ťa bude čakať magnet. jo, počkej. Máme tu safe, let's go. To není safe. Aha. To počkat, Opa! jsem to zmáčknul. To je docela... Ne, já se rozbil. To je docela easy, si chcel povedať. No je to easy, nepovedlo se to. No ale Spadnul? kam on je stále dole. To je Einstein. Já se to nemůžu. Ne, já spadl ještě dál. Počkaj, vydvihneme ťa. Vezmeš mě? Dík. Ale ne Kámo. tam. Kam mě to dáváš? Ua.
hej, můžete mě tady vzít, jsem tady dole. Choď preňho a já tě potom vydvihnem sem. Jo, to Jsem je tady, pravda. tady dole u toho mostu. Ale nie až tak dole, já dobrá, no. Díky. Tak. Pane bože, to bylo namáhavé. Jsem sták? Je. Já jsem staknutý. I'm stuck. No už jdu. No vidím, traja debilovia hraju Flipping is hard. Kámo! Ne, já se zase spadnu. Čiž takhle. No, Ten debil zase spadol. No pojď sem, tu ťa vydvihnem. jo, už jdu. Ne, já se... Les. Spadl jsem. Kámo, to je skibidi. Skibidi, dob, yes. Kámo, čo je vaša reakcia na to, že Big Game urobil vodičák? No, dobrá. Ja si Trošku myslím, to trvalo. neviem, ja si myslím, že on by aj za tým volantom mal mať ešte podsedáčik. Chudák Bige. Legendary save, babe. Yes. Je, tu sa môžete premalovať na korunku, ale nie. Fakt, počkej. Ale máš to zakázané, ty dumbaho. Já jsem mohl už na začátku. Och jo. To jak má niekto získať tento coin? No, Sir, poď sa pozrieť, to je ten coin, čo som ti hovoril, že musíš získať. No já se... Kámo, tady je to těžký. Hej. Co to Nie, je? len vy máte. Kámo. Pomoc, já jsem staklej. Yes. Pomůžeš mi? Jo, pomůžu, počkej. Ty píšťa, já jsem to Pojď. savenul. Nice, vidíš. Kluci, pozrite sa na ten coin, ja som ho dal. Panálny, ty, jak sa to... A jo, tamhle. Jak chceš? Kámo, jak zhodal, kámo. Neviem. Počkaj, kde? pred koncom, tesne pred koncom vyskoč. Dobre, poďme. Skákej u toho. Som tu! Skoč u toho. Čo ti dávam? Jo, ne tamhle až. Ne, mě to odhodilo úplně do zádu. Nie, poď sem, toto je rýchlejšia cesta. Jo, nie, Sir, vydvihni ma. Počkaj, Počkat, a co áno. já? Počkat, a co já? Počkejte. Sem. Debil. Ach jo. Poď sem, nie, ty dumba, poď sem. Děkujem. Ty vole, a stejně spadnu. Jo, díky. Hej, tady je kojna. Chce někdo pro kojnu? Nie, tu coinu nemám. Ale nějaký máme. Já jsem zase To je debil. do prčicu. Tak počkej. Díky, Krylo, díky. Bez tebe bych to nezvládl. To je mi jasné, lebo máš skilliši. No teda, nie. V dnešnom videu... Cože? No a teď co? Jak ho chceš zachránit teď? Ja? Takto. Necháme ho tam. Ne, počkat, já jsem... Tak. A teraz spadne, Děkujem. pozeraj. 10 € na to, že teraz spadne. 10 €, že spanu já. Ne! Krylo, to spadnu. Nepadaj! Sírový Alex, nepadaj, sírový Alex. Snažím se. Ja ťa uvarím, Sírový. nebudeš sírový. Ne. Já jsem spanu. Ne, To dělá vytrace. čekaj! Drž Kámo, mě. ono to není ťažké, vieš. Drž mě. To si len... Vím vás. Čura. On spadne a my pôjdeme bez neho. Ne, Já spadnu. sorry. Já spadnu. Ne, hej, promiň. Jo, tamhle se musíme dostat, ok. Uiii, jsem na druhé straně. My jsme měli tam. Pojď. Jo, jsem. Hej, já jsem se nerozbil. Uiii. Tu sa ani nemáš rozbiť. Jo, nemáš, no. Už jdu. Ty tady jsme ani nebyli. Kámo, ne, vole. já jsem seknutý. Prosím! Yes! Nie! Já vám Prosím, pomůžu. prosím. Pomůžu vám. Prosím. Sir? Drž to, jinak spadnu. Save roka 2067! Krylo, Yes! Mám tě. let's go. Tady jsme to. Já To je jsem spadl. Kámo, prečo má tá hra tak hrozně goofy? Hra. Ej, Mám kámo, novou hru, můžete počkej, mě- já si jdu vyzkoušet. Můžete mě vytáhnout. Můžete Ne, mě nemůžu, vytáhnout. není to nová.
Kamo, ne, ale proč? Bere ťa to hore. Ne, nebere, kamo, nebere. Já to musím vylízt znovu, mě to sem Tak nezachytne. kdo ty mu pomůžeš a já pomůžu tobě. Áno, počkaj. Mě to nevytáhneš, jo. Ja mám nápad, Počkej, já bych musel vylízt 2 patra. Nie, netreba, pozeraj. No, jsem tu. Počkaj, ja ešte skočím o patro nižšie. Jo, dosáhne. Tak poď. Užu. Tak jsme tu. No a ty nám sem spustí ten laser. Netreba mi. No a už nás to bere. Jo, vlastně No, poď my bližšie sem, nemáme... počkaj, poď sem bližšie. Sir. Nevyliezaj vyššie. Jo, to je tak... Ach jo. Dobre, počkaj. Jsi úplně dole? A nie, ale potrebujeme, aby si išiel sem na toto drevo, lebo my cez toto sa nedostaneme. Panáček, ty si úplne dole padol. Je to No, tady. já jsem zase spadnul. Nedrž. Zvládli jsme to, juhu. Díky Lego a díky Krylo. Pane No a Sire. teraz príde sranda, toto chcem vidieť, jak panák zónu. Hej. No Čekuj. jo, tak já jsem špatnej ve hrách. Čekuj, toto. No ty si taký ten jeden kamoš, čo je vo všetkom zlý. Ty Jo, tohle kokos? zvládnu. Aha, Kámo, já to zvládnu. náhodou. No Dobre, way. tak Sir je ten jeden kamoš. Nechte mě. Čo? To si videl? Kámo, Aura level 3000. kámo, počkej, ne, já to zvládnu, nic nedělej, Krylo. Ale ja ťa trolím. Hej, vole. Kamo, videl Jo, si, jak zvládnu. PRO som to kamo preskočil. Kúkaj na môj aho, ako to preskočil. Prostě tyky. Pozri, ako tyky to urobím. Tyky. Tyky, takata. Let's go. Takata. Let's go, kámo, jsme Sigma Boy. Ej, nedrž mě. Ty debi, Na to měl? kámo, ty debi. Kvůli tobě. Dočiahne ti to tam? Ne. Ty pič. Už ti to dočiahne? Jo, už, počkej. Nie, ale ty mi to nerob. Počkej, já si můžu sebrat coinu. Neser ty coinu teraz. Jedu o mě. Nerob, Sir, ty nerob, lebo spadnem. Kámo. Jinak když to držíš moc dlouho se... Rozběž. Díky. No Kámo, a teraz díky. nám to pustí a drž to. A ty to vyjeli. Ne, pusti to a už sa toho nedotýkaj, kým ti nepoviem. No a teraz nám to daj. A teraz to drž. Panák, A já to držím. Co udělal? Dobrý. Ne. On je pod tím. Počkej. Přitáhneš, nechci tohle. Ty pišťalo, počkaj, ale... Áno, nie, počkaj. Přitáhneš mě? Ja počkaj, No, stop. já jsem Pojď. Takže to jdem od začátku, jo? Jako úplně od začátku? Jo. Jako nie úplne od začiatku, ale od začiatku tejto drevenej skladky. Kam ideš? Kámo, to je debil. Já vás když tak někde přitáhnu, až budete blíž. Debil. Dobre, vieš čo, nie, ja vylezem úplne hore a odtiaľ ti to pustím. Jediné, v čom je dobrý, je kreslenie. Asi ostaneš pri tom. Teda čo? Počkej, cože? Tak to mě urážíš. Aj Já no. mám Flappy Bird. No poď sem ty Flappy Bird. Počkej, já hraju Ty to Flappy tam Bird. hroj a už si mu vidku. Kámo, já se tady přesto... S jakým debilom tady- mám čest? S jakým debilom to mám čest? Počkaj, ja vylezem trošku. Jediná dobrá hra, ve které jsem byl kdy dobrý, tak no, Roblox. Chod do riči. Presně. Ale počkej. Som počkej, fakt rád, že si nabúral do jedinej steny, ktorá bola cez... Prosím. Prosím! Prosím, yes! Kamu, ja som čakal, že to bude tak na natáčanie na porobených 15 minút. Nie, že to už robíme 37 minút. Gatito. Miau, miau. Dorik, počkaj, nie, stoj. Amigariko, miau, kurv! Kamo, Bla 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 bla.
Já Family jsem v friendly. prdeli, spadl jsem mrtvej, přitáhněte mě, děkuju. Ty sa- Je, ahoj. To nic. Přesně takhle jsem spadl já. Já jsem Kde se jsi? po zkusavce a mám coinu. Kde si? Aj ty si tu. No, no tady nemůžu nikam. Pojď. Mne sa tak hrozne páči, že som family friendly kanál a vy tu dropujete tie najviac tvrdé nadávky. No jo, pič. Hele, Babička já mám. se vyjadřovat nebudu. Hele, já se vyjadřovat nebudu, já jsem zase spadl. A na ček To je- Jsem zase... Počkaj, teraz riešim niečo dôležité. Tvoja babička kúka na moje videá. Jo, Môžem na ňu ona telefónne se číslo? užívá. OK, přitáhnu vás. Hrajeme to 47 minut, BTV. 10 minút z toho ste len sa nevedeli 10 napájať. minut je mý. Kdo chce do třetí mikrovlnky? Já chci. Já chci být křupavá pečinka. No tak si užite vy pečenky a idem ďalej. Pojď, já tě, Já, pojď do toho. kamo, ty jsi černý. Já jsem v oblaku. Jo, jdeme se opéct. Tady, prosím, tady. Koukám. Díky, no, panáček. No, Dobrý, nic, dobrý. ahoj. Přitáhnete mě někdo. No ak mi do toho skočíte, tak hej. To prčí. Ne. A tak pojď takhle. víš co? Jo, ja som spadol. Ježišku. A jo, čau. Přitáhnu. Čau. To píč. To je hrozný, jako aby pracoval král místo sluhu. Jo. Já vím. Kamo, Dobre, ak tu spadneme, tak kámo, ďalšie video bude z toho. konč. Posledný pár? Počkej na mě, já chci jít s tebou. Já si tu budu hrát na pískovišti, tak budu hrát. Fúkni sa na Tak. seba. Můžeš si tam jít pro ten coin ještě. Co mám dělat? No, Iba byť. Dobrý. Teda ne, Už iba toto, už iba toto. Nie, toto nerob. Tak Takto? tady jestli spadnu, tak si v prdě. Počkej, já si musím narovnat. Pani. Jo! Nás to odpálilo? GG. Nie, nám to trvalo iba 57 minút. Hodinu nám to trvalo. No to trvalo hodinu. OK guys, to by bolo na dnes teda všetko. no je, ale počkat, já jsem to zvládl jakoby s váma, jako, No, Jakub, jakože jsem to, Jakub jakoby jo, No, to je jakoby jedno. jo. Dobre, čiže ako hovorím, to by bolo na dnes všetko. Ak sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite nám dať like. Dobre ľudia, majte dobrý deň. Čau! Čau. Ahoj. Die